Vítejte u nového videa. Svět je plný záhad a na internetu pravidelně narážíme na videa, která nás nutí přemýšlet, jak je to možné. Na Zemi je stále tolik věcí, které nedokážeme vysvětlit a na které nemáme odpovědi. Dnes vám tedy ukážeme 10 takových záhadných událostí zachycených na kameru, které si zřejmě nikdo nedokáže vysvětlit. Máte na některou z nich odpověď? Pak nám o ní určitě dejte vědět v komentářích. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. V následujícím videu probíhá rozhovor mezi sportovcem a reportérem a zatímco je zaneprázdněn odpovídáním na otázky, v pozadí se děje něco divného. Jak vidíte, na videu je řada lidí, ale pozorně se podívejte na ženu s modrými džínami. Nevysvětlitelným způsobem zmizí z obrazovky. Mohla televizní stanice právě natočit kouzelnický trik, nebo se zde děje něco jiného? Někteří lidé se domnívají, že by žena mohla být cestovatelkou v čase, zatímco jiní tvrdí, že jen kráčí za ženou s vozíkem. Pokud je to tak, pak by to bylo neuvěřitelné načasování. Co si myslíte, že se zde stalo? Napište mi do komentářů. Číslo 9. V tomto videu se YouTube kanál s názvem Tegrex vydal doprostřed nevadské pouště. Rozhodli se vydat na místo s geotermálním jevem známým jako Ďáblův kotel. Z kopule jeskyně stoupá pára, která někdy dosahuje až 80 stupňů Celsia. Tým připojil iPhone 11 Pro k dronu a ponořil ho do horké vody. Na první pohled se podvodní záběry nezdají být ničím výjimečným. Když však telefon spustí ještě hlouběji do vody, uslyší něco znepokojivého. Jen poslouchejte. Jak jste mohli slyšet, vypadalo to, že pod vodou křičí spousta lidí. Jiní se domnívají, že by to mohl být sám ďábel. Dost strašidelné. Tomuto místu se neříká Ďáblův kotel pro nic za nic. Číslo 8. Skupina motorkářů z kanálu Freedography na YouTube projížděla v roce 2017 lesy v Banda Aceu na Sumatře v Indonésii, když v jednom místě narazila na malou záhadnou postavu. Všichni se na chvíli zastavili a pak se rozhodli, že se za postavou vydají. Zdálo se, že postava má v rukou klacek a utíká zpět do křoví, jak nejrychleji může. Skupina motorkářů se ji snažila hledat, ale protože byla tak malá, už ji nemohli najít. Někteří lidé se v komentářích domnívají, že malá postava byla příslušníkem kmene Mante, skupiny domorodých pygmejů, kteří zde údajně žijí. S tímto tvrzením je však jeden problém, protože kmen Mante je prý pouze legendou, protože se pro něj nikdy nenašel žádný vědecký důkaz. Aztekská vláda se později vydala tuto postavu hledat, ale nenašla po ní žádnou stopu. Na co zde tito motorkáři narazili? Co myslíte? Číslo 7. To, co místní obyvatelé Monterey viděli na obloze 17. května 2006, bylo nevysvětlitelné. Podle mnoha lidí bylo možné nad horami ve městě Nuevo León v Mexiku spatřit čarodějnici letící na koštěti. Protože toto pozorování bylo tak bizarní, většina zpravodajských kanálů v Mexiku ho odvysílala v televizi. Jiní lidé, kteří na čarodějnice nevěří, tvrdí, že mohlo jít o UFO. Podle odborníka na UFO, který analyzoval videozáznam, se však spíše než o UFO jednalo o čarodějnici. Mexický policista, který tvrdí, že viděl totéž, tvrdí, že ho čarodějnice dokonce jednou napadla. Je všeobecně známo, že příběhy o čarodějnicích jsou založeny na skutečných lidech, ale to, zda mohou létat na svých koštětech, nebylo nikdy skutečně prokázáno. Co myslíte, že zde zachytili kamery? Napište mi do komentářů. Číslo 6. Každý rok se na plážích po celém světě vyplavují tisíce podivných věcí. Ale to, co se pravidelně vyplavuje u pobřeží ostrova Sado v Japonsku, je dost děsivé. Na japonském pobřeží se prý každoročně objeví stovky prázdných lodí ze Severní Koreje. Nebyly však až tak prázdné, kdyby se dalo věřit některým příběhům. Místní obyvatelé těmto zbloudilým člunům také říkají lodě duchů. Domnívají se, že severokorejští rybáři, kteří hledali ryby, se vydali příliš daleko na moře. Jiní lidé se domnívají, že tito rybáři mohli narazit na legendární oceánské příšery a duchy, jako je například Yongwang. Yongwang vytahoval nic netušící lidi z jejich lodí a přiváděl je do svého podvodního paláce. Pokud těmto příběhům nevěříte, pak tato událost stále zůstává poměrně záhadná. Číslo 5. Na následujícím videu vidíme několik toulavých psů, kteří se z nějakého důvodu snaží strhnout nárazník auta. Majitel bílého vozu jménem Sam Akar byl velmi překvapen, když druhý den viděl, že jeho auto je značně poškozené. V domnění, že se mu někdo pravděpodobně snaží z auta něco ukrást, to nahlásil na policii. Když však zkontrolovali bezpečnostní kameru nedalekého obchodu, zjistili, že pachatelem je asi 8 toulavých psů. Proč psi zničili nárazník auta, zůstává dodnes záhadou i pro policii.
Majitel, který musel nechat auto opravit za asi 550 eur, se domnívá, že se někde možná skrývala kočka. Protože co jiného by to mohlo být? Co si myslíte vy? Číslo 4. Následující video se stalo virálním v roce 2015 a ukazuje město pohybující se v oblacích, kde si v Číně. Ačkoliv se mnoho lidí domnívalo, že jde o upravené video, jiní tvrdí, že ten den viděli na obloze totéž. Dodnes není možné ověřit, zda je video skutečné nebo ne. Odborníci tvrdí, že pokud je video skutečné, jedná se pravděpodobně o přelud. Přelud, nazývaný také miráž, je optický jev, při kterém dochází k velkým teplotním rozdílům mezi různými vrstvami vzduchu. Možná se ale dočasně objevilo město z jiné dimenze, nebo nás náš mozek jen klame. Videozáznam podle mého názoru vypadá docela reálně. Číslo 3. Po staletí se lidé snažili přijít na způsob, jak chodit po vodě. V Biblii je však popsáno, že Ježíš byl jediný, kdo dokázal chodit po vodě. Pokud však věříme tomuto obrázku, existují na světě lidé, kteří to dokážou. Našel jsem však také video, kde vidíme muže, který chodí po vodě v řece Ganga, kdesi v Indii. I když někteří lidé tvrdí, že skutečně chodí po vodě, může to mít své vysvětlení. Je zřejmé, že se nachází uprostřed řeky, ale možná je řeka v některých místech mělká a tak chodí po písečném dně. Otázkou tedy je, zda se v této části řeky nachází písčina. Protože uprostřed řeky lze spatřit i několik ptáků. Lidé předpokládají, že je zde tedy přítomna písčina. Co si o to myslíte vy? Dejte mi vědět v komentářích. Číslo 2. Nedávno se stalo virálním video, které bylo natočeno v okrese San Juan v americkém státě Utah. Kde si v pouštním kanionu byl nalezen stojící záhadný monolit. Všimli si ho a nahlásili biologové na palubě vrtulníku. Počítali ovce, když náhle jejich pozornost upoutal kovový sloup. Po určitém zkoumání se zjistilo, že 3 metry vysoký kovový sloup byl instalován v roce 2016, ale objeven byl až o 4 roky později. Totožnost toho, kdo věc v poušti vztyčil, zůstává velkou záhadou. Záhadou je také to, k čemu byl monolit postaven. Někteří lidé se domnívají, že monolit má něco společného s UFO a mimozemšťany. Monolit byl z místa odstraněn několik dní poté, co se objevil na internetu. A bohužel se stále neví, proč monolit stál v poušti po celá ta léta. Číslo 1. To, co se děje v tomto videu, je podle mého názoru jedna z nejděsivějších věcí, které jsem kdy viděl. Víte, v americkém městě Saltillo stojí budova křesťanského kostela se sochou Ježíše Krista. Na tomto videu, natočeném někdy v roce 2016, vidíme člověka, který budovu a sochu natáčí. Po chvíli se zdá, že socha Ježíše otevře oči. Mnoho lidí v komentářích tvrdí, že jde o znamení od Boha, zatímco jiní tvrdí, že videozáznam byl upraven. Několik vteřin poté, co Ježíš otevřel oči, je také opět zavře. Tento moment je sám o sobě dostatečně děsivý, ale skutečnost, že Ježíš jakoby se díval do kamery, je ještě děsivější. Věřící lidé tvrdí, že se Ježíš jednoho dne vrátí na zem. Mohla by to být předzvěst toho, co přijde? Nebo byl videozáznam sfalšován? Co si o tom myslíte vy? Jaká událost tohoto seznamu je podle vás nejzáhadnější a zažili jste někdy sami něco záhadného? Napište mi do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a naschledanou příště.